Pěkný dobrý večer. Vítám vás na přednášce Univerzity Bytí 0. stupně. Začínáme, probírám se dotazy, které jste připravili a za chviličku se budu pokoušet na ně odpovídat. Tedy tak, že svůj názor předložím, ale rozhodně to nechápejte jako umíněný názor někoho, kdo vám chce manipulovat vaše vědomí. No, tak duchovní. Jak dosáhnout a udržet si vnitřní klid a rovnováhu v mysli, srdci i v duši? No, to jste tedy otevřeli tím dotazem poměrně dost oboru lidského světa. Takže mysl a srdce, to je vlastně rovnováha rozumu a citu. Nemůžete být moudří, abyste byli jen chytří, anebo jen věřící. Má být od každého uměřený díl. A ten se v postupu rozšiřuje. Vám jde o vnitřní klid. Záleží na tom, kdo se ptá. Bude-li se ptát člověk klidový od přírody, tak nebude muset udržovat nic a pokud bude ten klid cvičit, tak to bude spíš k deformaci. Na druhou stranu, pro člověka žáru by to bylo jistě potřebné. Čili pokud chceme něco vyrovnávat, tak vždy k rovnováze. Po hříchu nejlépe se nám cvičí to, co sami už máme. A to, co nemáme, se cvičí vždycky hůř. To na nás ten svět nastražil, tuhle tu věc. Odpověď je různá. Pokud jdete životem v té první polovině vývojového cyklu, tak je to cesta pokusu a omylu, která sbírá zkušenosti a ty zkušenosti i téhle cestě dávají jistou vědomost, protože máme intuici a tušíme, co bychom měli a neměli. Máme takové hloupé pocity, když děláme něco, co nemáme, protože nám naše podvědomí říká, protože to už zažilo mnohokrát, že to nebude správné. Jdeme-li aktivní cestou, tedy asi tak od poloviny zrodu v tomhle člověku a budeme-li skutečně chtít nastoupit to, čemu se říká duchovní praktika nebo duchovní cesta, no tak zas to bude vypadat ta snaha jinak. V tom prvním případě to bude více ukáznění, bude to hledání, přemýšlení, cítění a v tom druhém případě to bude aktivita vedoucí k jádru vlastností člověka a práce s tím základním naladěním. Tak píšete vnitřní klid. To ale znamená zároveň, že jej nemáte. Když jej nemáte, tak máte vnitřní neklid. Čili budete muset pracovat na tom, aby se osobnost vyrovnávala postupně a aby přecházela z toho vnějšího myslitele, toho až zbrklého rozumu, který přebíhá z jednoho na druhé, tak aby z něj se stala bytost, která je schopna koncentrovat se za svým cílem, prožívat jej a která není vláčena žárem na jednu nebo na druhou stranu, ale která žár používá jako palivo pro cestu. To je totiž důležité, protože žádná cesta bez žáru není možná. Musí to být nadšení pro nějakou věc. Musíte mít něco rádi, musíte to zrealizovat. No a ten žár, to je ten pohon, to je to palivo. Takže je to vlastně vždycky o dvojicích sil. Klid, neklid, dostředivost a odstředivost. A tyto dvojice se musí vyrovnat. To je nauka už našich starých, nauka o živlech, která je pravdivá a která je velmi moudrá a kterou naleznete, kdykoliv budete jaksi zkoumat přírodu a svět, nakonec přijdete na ten
čtyřživlový, čtyřpolný rámec rytmu světa. Naleznete ty živly, aniž byste si to přáli nebo nějak dopředu tvrdili, tak jenom když bude stačí, když se budete snažit jakoby se objektivně informovat o tom, co zkoumáte, a nakonec ty čtyři živly v tom najdete také. Tedy všechno, co je, je z těchto čtyř základních prasil. No a i duše se s nimi zaobírá. Máme tu flegmatiky, to jsou ty kliďaři. Máme tu fanatiky, to jsou ti žároví. Máme ty altruisty, to jsou ti, co by všechno rozdali. Máme ty egoisty, kteří by nejradši všechno sebrali. Vidíte, všem. Já. No a tak vlastně, když se ptáte po svém vnitřním světě, tak se ptáte po těchto čtyřech základních rovinách svojí mens. A tak je to tak, jako vždy, čeho je příliš ubrat a vyrovnat tím druhým, co je druhým pólem, no a jsme u cíle. Zároveň dbát o rozvoj, protože jen statické by bylo jakési zakonzervování v čase a vývoji, a to by nebylo dobré. Máme mít snahu postupovat ve svých úvahách, ve svém poznání světa, ve své duchovní praxi, dál a dál. Pronikat do stále hlubších a hlubších rovin, do stále obsáhlejších a obsáhlejších poznání, které tu je, které je vždy připraveno, ale aby se otevřelo, tak to je zase jiná. To musíte jít tím směrem. Prostě, když chcete uhlí, tak musíte na sever někam do Mostu. Když chcete rybníky, tak musíte do jižních Čech. A když chcete Hradčana, tak musíte do Prahy. Rozumíte? Čili co královo, královo, císařovo, císařovo a tak dále. Ptáte se po přísnosti, čili o trestu. V jedné písni se praví, trestat je lidský, ale odpouštět je božský. No, to je otázka. Kde je hranice? Říkal jste někdy, kdo šetří zlo, stává se sám jeho účastníkem. Jsem to řekl ještě jinak. Kdo šetří vrahy, vraždí nevinné. Tak jsem to řekl. Je tedy správné v určitých situacích určitým způsobem zakročit, nejen nečinně přihlížet? Tak si vemte zase příklad z toho reálného života, který je dán jaksi tím tvůrcem, tím božím základem, který to vytvořil vlastně sám sebe, rozdělil a dělil a vytvořil tak ten náš vnímatelný svět a nás a všechno, co je kolem nás. Kdyby byla jen jedna rovina, tak je to jistě jednostranné. Ptejme se tedy po funkci třeba osudu, karmy a jiných věcí života lidského, kterým bychom se jistě rádi vyhli, ale zpravidla bohužel ne tak, že se změníme, ale tak, že prostě nebudou. Proč tedy ten osud tak pečlivě počítá? Proč je každá naše myšlenka a čin zvážen? Součástí toho vážení je jak odraz, tedy následek, tedy karma, tak i milost. Proč se modlit, když by nebylo milosti? Proč si přát druhým to lepší, proč jim přát uzdravení a zlepšení jejich života, když by nebylo zákonem, že všichni musí prožít to, co zákon dění dává jednak jedné, tak, jak by ukazoval ten obyčejný lidský rozum, ta tvrdost toho rozumu. Či do světa patří odpuštění, patří tam láska, a k té lásce patří někdy i to, že vás život vede těžkými situacemi, protože to není neláska, ale láska, představte si. Čili karma je svým způsobem nejvyšší forma lásky, že nikdo má o vás a o všechno ostatní takový strach a starost, abyste si ještě víc neublížili, tak vás na vaší cestě zastaví. Člověk, jako každá jiná bytost, má své svrchní vědomí, tedy vědomí tohoto života, rozum, a také svoje vnitřní vědomí, podvědomí. To se odehrává v éře emoční. Proto to podvědomí vám neříká, nepodepisuj to, okamžitě tušku polož.
Ne, ne. Podvědomí vám říká, to je nějaký divný pocit, co to cítím. Jako bych to neměl udělat. Chápete? Takže ten svět té hloubky není lingvistický, není slovní. Je emoční a ten vrchní vyjadřujeme obyčejně slovy tak, jak právě já teď. No. Takže projevem péče o každého jednoho je i to, že je tu zákon života. Říkáme mu osud. Jsou doby, kdy lidé na osud zapomenou zcela. Ale to je úplně jedno. Protože on je stejně působí a nezávisle na stavu lidských společností, myslí, kultur, vědy či čeho dalšího, dál ve věku pokračuje svoji činnost. Ještě udělám tak, abyste ho neviděli na první pohled, pokud jste jednostranní. Zvláště tím, že opravdu velké poklesky v osudu se neřeší v tom životě, v kterém se stali, ale v příštích. A to proto, abyste ze strachu nepřešli k něčemu, co je ukáznění. Ukáznění je snad ještě horší než některé jiné činnosti. Jsou doby a lidé, kdy využívali duchovních poznatků, vědy o životě, tedy o osudu, ty kultury k tomu, aby se vyhly tomuto osudu, místo, aby jej naplnili. Což vede k tomu, že dojdete s touto vědou dál, než byste došli, kdybyste byli nepolíbení. Čili se vlastně vyhýbáte tak dlouho tomu zákonu odrazu, až přijde opravdu velký problém. Když jste lidé poměrně kladní a dobře urození, narození, pak většinou uděláte-li chybu v životě, tak se to dovtípíte nebo poznáte poměrně rychle. Jste-li pro zlo chovný jedinec a máte nadání v tomto oboru, pak se zpravidla čeká, až kam se rozvine ta vaše snaha. A teprve potom se udělá ten účet. Zda bez nebo s hostinským, to nevím, ale rozhodně je spravedlivý. Je smutné se dívat na jedince, kteří si nesmírně škodí a ještě se domnívají, jak moc jsou inteligentní, schopní a jak to všechno umí. Je to smutné, protože leckdy to má dost těžké dopady. Je jedno, jestli společnost vzývá morálku nebo ne. Je jedno, jestli uznává zákon odrazu. Znovu on funguje. Jak už jsem řekl, je to asi nutné nevědět, protože pokud víme, tak bychom si asi neškodili vědomě. Kousal by si někdo z vás ruku? No nekousal, protože by to nebylo přirozené. Vidíte, asi by to bolelo. A v tom osudu děláme totéž a ještě jsme na to pyšní. Takže v tom osudu má ta odrazová rovina, tedy ta přísnost, svoje místo. Před osudem se musí sklonit každý, i Bůh. Je to jeho část, on je tím. A neexistuje žádný způsob, kterým byste osud skutečně obešli. Na druhou stranu je to tak, že osud obsahuje i tedy opak té přísnosti. Obsahuje tedy milost, lásku, pozhovění, ale ne ve smyslu toho jaksi slepého pozhovění. Dostanete, máte-li tu prosbu třeba, příležitost. Něco se odsune. Z hlediska velkého chronosu či kairosu je totiž času dost, víte? Nejde o to, aby všechno bylo za 5 minut hned v zápětí. Z pohledu nekonečna toho nejzákladnějšího pohledu na osud, svět, děj a tak dále, není důležité. Čas není. Můžete prožívat jednu osudovou situaci bez počtu krát, než se ji naučíte. 1000 životů, 10 000 životů, 100 000 životů. Takže rozdíl jen v délce trvání a v tom, jak to bolí.
Přitom ale jaksi základem toho útvaru, v kterém žijem, není rozdávání bolesti, ale naopak. Ten útvar je tvůrcem, hýbatelem a nakonec i splývatelem. To znamená, že do něj se vše vrací. On je to a není možné očekávat, že rodič bude šťastný, když bude muset ničit svoje dítko v nějaké osudové rovině. Opičí láska, jak se jí říká, vidíte, to je ta láska, kdy se nastaráme na důsledky a dítěti dáme všechno, co žádá. Výsledkem je rozmazlený fracek, který špatně skončí. Tak tohle osud nikdy nedělá. Ten je tak odpovědný, že dá každému, co jeho jest. Až se jednou lidé budou zajímat skutečně vážně a vědecky o osud a podobné příbuzné obory, tak vznikne něco jako věda o životě. A budete to vyučovat na školách. Stejně jako dneska vyučujete, že je zákon akce a reakce, zachování hmoty, hybnosti či čeho dalšího, tak jednou budete učit o zákonu zachování děje, myšlenky a tak dále. Člověk spadává většinou do extrému. Buď by všechno nechal být, a je to jednoduché, anebo se zjistává fanatický agresor, který je často horší pekla, a který by všechno nejradši prostě zúřadoval, protože on má tu fanatickou myšlenku té správnosti. Jdeš s náma? Jsi úžasný. Máš trošku jiný názor? Šup, hlavu dolů. To je lidské. Je to vlastně ujišťování se o své pravdě zlem. Člověk moudrý nepotřebuje, aby jeho myšlenky někdo nutně vzýval. On si je totiž jistý sám sebou, protože si ty myšlenky předtím promyslel, prošel a tak dále. A fanatik nebo člověk nemoudrý, ten vytváří sektu, církev, směr nějaký, to jedno jaký, a ten fanaticky prohlašuje a prosazuje. Takže nechám na vás, kam se zařadíte ve svém božském rozjímání. Ano. Ano. Mám trošku problém s tím, člověk má hodně problémů, že to tady jde. Ale kdy se teda vlastně jako modlit, aby člověk... Ptáte se na modlitbu a její místo a čas. Modlit bychom se asi mohli tehdy, když narazíme na něco, co nezvládneme sami. Čili to, co zvládneme sami, bychom asi neměli delegovat nahoru. Jinak se podobáme vlastně člověku poněkud línému a takovému žadodinlovi, který by mohl, ale nechce a snaží se to získat jaksi snadně, nějakým jiným způsobem. No a tam, kde nedosáhneme, no tak asi ta modlitba bude na místě a musí to být modlitba jistě nepřikazující, protože nevím, já si myslím, že Pán Bůh, když to tedy hodně uvedu do karikatury, tak Pán Bůh není hnidopich. I když to uděláte špatně, tak ono se to už nějak zúřaduje správně, ale přece jenom by tam měla být jistá pokora, takže má to být prosba za někoho a ne hezky vypočítávat, tak teďka bych prosil, aby zmizel levý kámen a za 14 dní rozpoč ten pravý a pak mi jaksi likvidují ty známky těch zánětů, tu tlouštělou stěnu a ne, abych měl nějaký záchvat do konce života žlučníkový. Tak to by bylo poněkud ženské, že? Ale, no to byla legrace. Tak a teď tedy jdeme dál. Čili kdy je to na místě? Pozvánka na výlet. No, tak až někdy bude mít univerzita čas, tak to můžeme zařadit do nějakých univerzitních análů. Tak. Ještě k osudu přinašeče, jak minule zaznělo. Ježíš přinašeč nasadil ve svých 33 letech se na osud obyčejného člověka. Tato vyspělá bytost jistě znala osudový průběh i konec svůj, i když ta jeho poprva byla výsledkem spiknutí osudu jiných. Viděl to nebo ne, jak to dopadne? Jeho oběť tak byla o to větší?
Křesťané říkají, že volal: Bože, proč jsi mě opustil? No, až budeme více přemýšlet o tom, kdo byl Ježíš člověk, nečlověk, pak jeho výrok jistě pochopíme. Protože to, co se odehrává, je v skutku jeden z lidských osudů, je to člověk, který je ovšem naplněn jinou kvalitou, tedy nečlověčí. A když říkáme, že musí přijmout toho člověka, do kterého se musí zrodit, aby mohl v tom místě a čase pracovat a splnit tu svůj úkol, tak to nejsou planá slova. On skutečně musí přijmout toho člověka, to tělo, které tady je, a to i s jeho osudem. Je velmi jisté, že ten, kdo vstoupil do toho člověka, to vše ví. Nevěděl, to je minulý čas. Ví, on je. Na druhou stranu, i rovina člověka má svoji sílu a místo, takže nějak tak. Poznámka k pondělní přednášce, kde se rozebírala otázka bezdomovectví a chudoba. Nejbohatší 1% dospělých na světě vlastní 40% bohatství planety. Nejbohatších 10% dospělých na světě vlastní 85% planety bohatství a naproti tomu nejchudším 50% dospělých ve světě patří 1% světového majetku. Zdroj celosvětové studie od Světového institutu pro rozvojovou ekonomii a výzkum OSN rok 2000. Ano, to je pravda. A lze říci, že v určitých číslech, které dosáhnou určitých hodnot, můžeme mluvit už zcela zřetelně o jaksi patologii rozložení toho životního minima množství. A že jestliže je to tak, tak to ukazuje na to, že společnost jest nemocná, že něco není v pořádku. Ještě ale důležité dodat potom, jak probíhá to konkrétní rozdělení, ten tok té finanční moci, protože peníze jsou moc, zmotněla, a jak jsou užity dál. Všechno to vypovídá o nás vlastně vše, o společnosti, o její vzájemnosti, o její schopnosti se jakoby posouvat dopředu a tak dále, v jejich cílech. Je to tedy velmi názorná a vcelku pochopitelná jaksi ukázka těchto statistik. Jdeme dál. Samozřejmě, že normální svět má a musí vypadat jinak. V normálním světě není možné, aby docházelo k některým stavům. A teď zase je tu ten problém. Vy se nemůžete chovat jako ten rodič, který dá dětem všechno zadarmo, protože to vede jen k dalšímu poškozování. Čili abych byl dobře pochopen. Není to o tom rozdat ty peníze všem a myslet si, že to bude v pořádku. Ne. Ale je to o tom vytvořit systém, který je rovnovážný. Touha, která není v souladu, aby určitý děj proběhl tak, aby jsme si přáli, jak bychom si přáli, to je ve skutečnosti brání, toto ve skutečnosti brání volnému působení osudu. Pak z tohoto pohledu osudu nebude nikdy úplně naplněn, pokud se nevzdáme iluze svého vlivu, že s ním můžeme nějak manipulovat. Aha, takhle to myslíte. Ano, bezesporu. Je to tak, že vlastně tu existuje něco, čemu se říká lidština, lidská rovnováha. A ta je jistou hodnotou. Od ní se můžeme odchylovat na řadu směrů a stran. A dá se říci, že čím je výchylka větší, a také čím rychlejší, tím větší jakoby zpětná vazba působí. Vy tady vlastně mluvíte o projevu vůle, tedy o magii, takže já nevím.
Když si budete běžně lidsky přát, jako naši babičky, aby všem bylo dobře, aby se ta nemoc zmenšila a tak dále, bude to myslet z čistého srdce, tak to asi magie nebude, vidíte. Když budete ale uléhat každý den s přáním, abyste něco získali, nebo dokonce něco, co není vaše a tak dále, tak pak už je to ta myšlenková magie. Když budete chtít to, co nepatří do vašeho osudu, tak to může být také dost špatně. Protože každý osud má nějakou strukturu a nemůžeme všichni mít všechno. A pak nebude mít dohromady nic. Víte? Čili ta pestrost osudu a dualita se projeví i v tom, že každý na svém místě zastává ten kousek toho světa. A je-li všechno v pořádku, tak z toho kousku světa je prospěšný ostatním. Čili ten kousek nevlastní jenom pro sebe. Jinak by byl egoistou. Konečně to poznáte časem ve svých osudech každý jeden z vás. Kdybyste měli všechno bohatství světa, tak nemusíte být šťastní. A nakonec to nemusíte chápat ani tak jako moc dobré, protože to vás nemusí naplnit. Víte? Čili to, co pozorujeme jako touhu, cíl, bývá většinou to, co nemáme. Takže bych se přimluvil za to, aby jsme začali od toho, co máme. To jsme si uvědomili, přijali, měli to rádi. A pak pokračovali dál s bedlivým nasloucháním osudu, kamže nás to vede. A přidávali krůček za krůčkem i k tomu, co nemáme. A jak pán Buda? Nemusíme nic, víte? Není důležité, jestli máme to nebo ono, jestli jsme dosáhli té nebo oné hodnosti, nebo čehokoliv jiného. Svět soutěže nastavil podmínku jinak. Je to tedy hřadování, kohoutkování, prostě dál a výš, lepší než druzí, nejlepší člověk. Uděláme tady anketu, kdo je nejlepší v tomhle sále, co říkáme. Nejlepšího člověka. No snad to ten sál přežije, až se začnete mlátit po hlavách, abyste dokázali, že jste lepší než ten druhý. Takže nějak tak. Čili touha je motor nasměřování, špatná touha je špatné nasměřování, špatná touha je magie, anebo také ne. Je to inertní věc. Patří do výbavy každého člověka žijícího, protože jako by jsme nebyli, kdyby jsme žili planě. Lišný život mě učili moji roštináři za komunistů. Vzpomínáte? Nespomínáte, jak vidím. Já ještě jo. Duchovní přenos myšlenek se děje nelineárně, duchu tedy rozměr nemá takový význam? Nemá. Nemá a je to jiné fyzikální paradigma. Myšlenka se chová zrcadlově k hmotným energiím a tak se neopožďuje s časem, je tedy nekonečně rychlá, je nevyslovitelně rychlejší než světlo, protože na druhé straně musí být protipol, tedy konečnost, rychlost světla. I když i to je otázkou, jak to budeme chápat. Řekněme, že na konci pochopíme, že všechno je stejného základu, tedy elektromagnetické kvantum, které letí prostorem, stejně jako myšlenkové kvantum, a že důvody, proč se chová tak nebo jinak, jsou ještě v něčem jiném. Můžete přemýšlet s kýmkoliv, kdo na to má čas, v kterémkoliv z vesmíru, v kterékoliv planetární soustavě, kdekoliv, kdykoliv, s kýmkoliv na Zemi, tady a teď. Není tady žádný ohled na čas, vzdálenost. Můžete přemýšlet s někým, kdo je v budoucnosti, i s někým, kdo je v minulosti. Ta myšlenka nemá hranic. Nejste omezen ničím, a ve hmotě vším. Hmota má kauzalitu, hmota má omezení šířením rychlostí vzruchu, různých sil. Hmota má mnoho jiných vlastností, které jsou správné a řádné. Od toho je to hmota. Vždycky si dělám legraci, jak vidím ty naše kosmology a různé nadšence pro raketový výzkum.
jak prostě do toho vesmíru vysíláme ten impuls, který zní, jak se máte, a za 150 tisíc let dostaneme odpověď, výborně, a jak vy. Takže to je podstata a stav současnosti. Samozřejmě, že to takhle nefunguje a v budoucnosti nikdy fungovat ani nemůže, protože sama podstata toho děje je nesmyslná. Vy prostě nemůžete vážně uvažovat o tom, že budete rozvíjet tento typ pohonů a hlavně informačních technologií s tím, že jsou naprosto nevhodné pro daný účel. Je to asi stejné, jako kdybyste chtěli říct, že budete okopávat své hektarové pole polévkovou lžící. To je tak asi podobné, víte? Tak až skončíte, tak možná už tam to pole ani nebude. Zároveň to ale říká jinou věc. Zkušenost nás učí, že je-li kde jaká možnost a potřeba, tak vždy existuje způsob, jak ji naplnit, a tedy to člověka poňouká, aby hledal jiné, odlišné způsoby řešení, než ty, které má doposud, protože může být přesvědčen jako každý řádný vědec a zkoumatel, že oni musí být. Mnohokrát v historii jsme něco objevili, a pak jsme se divili, že to, co jsme objevili, bylo na každém kroku kolem nás. A že dokonce toho jsme mohli dosáhnout nejenom tou jednou cestou, kterou jsme objevili, ale těch cest bylo dokonce mnoho. A přesto to nestačilo k tomu, aby jsme to použili. To je poučení. Takhle funguje vlastně lidské poznání obecně. Do doby, než nazraje, všichni chodí a šlapou po tom, co později všichni pochopí. A do té doby to nepochopí nikdo, protože nenazrála doba. Takže to je odpověď. Je mezi nádechy a výdechy jakýsi rytmus tak, že se všechny vdechy ve výsledku sjednotí v jeden jediný dech a nádech a znovu rozejdou a opakovaně sejdou? Tedy podstaty, myslíte. Nádechy a výdechy podstaty. Myslíte jakési nadvědomí podstaty? No, musíte vzít úvahu o kom, že to tady uvažujete, filozofujete. Jestliže jest něco, co má charakter vlastnosti té podstaty, pak musíte tu úvahu tomu přizpůsobit. Nekonečno, bezhranično, neprojeveno ke všemu a proti tomu projeveno v cyklech konečnosti kauzalitě. Takže tu máte vlastně dva stavy, které se prolínají, když zase duálně, v té podstatě nenajdete v jejím, jaksi v její jedné části, nenajdete kauzální podobu. Je nekonečná, bezčasová. V té druhé ji najdete, ale přesto, a to je ta dualita, je také nekonečná a bezčasová. Oni totiž všechny ty nádechy jsou a výdechy. Jsou všechny stavy kmitu vesmíru. To všechno trvá. A znovu si vzpomínejte na to, jak to, že nějaký rishi před 5000 lety řekne Pfeifferovi, jak se bude jmenovat jeho dítě, žena, kdy se narodí a tak dále. To je úhelná vlastně myšlenka té otázky, kterou tady kladete. Je proto jediná odpověď. To, co je dnes, je. A je to i před 5000 lety. Bude to za 10 000 let. Bylo to při vzniku vesmíru dokonce, když ještě žádná země nebyla, byla tu jenom plazma. Bude to i poté, kdy vesmír vdechne a bude to součástí jiného projevu, téhož, ve zprojevení, v podstatě, v Bohu. I tam pořád je ten Pfeiffer, který vám teď, tady a teď povídá o nekonečnu. Když přijde další kmit vesmíru, bude součástí toho paradigmatu i to, že tu byl ten Pfeiffer v tomto vesmíru a bude tam kterákoliv jiná dějová složka, která se kdy stane bez konce. Čili odtud do nekonečna. Toto není bod počátku ani konce.
je to jenom bod na kružnici, která je nekonečná. Ve skutečnosti nic nevzniká a nezaniká, všechno je. To je pravá a poslední myšlenka, na kterou přijdete, až půjdete ve hluboké filozofii. Je to složité, protože my lidé jsme kauzální. Máme založeno na smyslovém vjemu a nejsme schopni z tohoto titulu vnímat tyto oblasti. Proto děláte tu duchovní cestu později, ve svých zrodech vyšších, abyste přes to omezení, které máte, mohli jít dál. Protože to omezení je nezrušitelné jinak než jakousi obkličkou. Tím, co je ve vašich hlavách, při vší úctě, ať je to menší nebo větší, tohle nikdy, ale nikdy nepochopíte. Budete moci se blížit, ale pochopení to nebude. Blížit tedy, no to je silné slovo. Prostě tento člověk není vůbec schopen pochopit, o čem to tady mluvím. Čili budete muset přejít postupně na své duchovní cestě do stavu, kdy myslitel přestane být omezen mozkem. To jsou meditace. A v nich teprve budete schopni, ovšem mimo existenci v těle, tyto věci probírat a vnímat. Proto se to dělá, víte? Protože kdybyste se snažili 1000 let, tak prostě toho Forda, který ho máte z roku 34, tomu šlapejte na ten pedál, jak chcete, ale podjete pořád jenom těch 130 nebo 120 nebo kolik. Prostě v silách tohoto stroje není nic víc. Ano, on se bude vyvíjet. Dneska Ford jezdí 250 a zítra možná 400. Ale váš Ford v téhle chvíli těch 120. Tak to musíte udělat tak, že této omezující podmínky se zbavíte. Vědomí přechází do hlubokých meditačních stavů. Vystupuje z těla. Vaše vědomí opouští mozek a noří se do hlubokých struktur existence. Otvírá je a vnímá je. Je učeno. Takže takhle to jde. To je duchovní praxe. Není to žádné zažívání nějaké bláznivé radosti, že jak si sednete do sedu a pak se řechtáte. Ne, ne. Není to žádné sobecké užívání si něčeho. Je to práce. Je to způsob, vědomý způsob bytí. Je to cesta. Ta byla pro vás zanechána už velmi starými kulturami. A všichni velcí, kteří sem přijdou, vás učí tomuto. Je ne té žvatlavé současné podobě. Tedy za korunu v Praze dům. Víte? Takže nástrojem jste vy, hýbatelem jste vy, pozorovatelem jste vy, hodnotitelem. Prostě máte takovou multifunkci. Pak přichází pomoc z té druhé strany. Kdykoliv se vyskytne někde, kdokoliv, kdo poctivě a celou svou bytostí jako dítě vstoupí, tak je mu pomáháno z celého vesmíru. Protože to je práce nás všech. Víte, je to pro nás všechny. Ať je to kdokoliv, kdo toho dokáže, tak je to náš výdobytek, náš prospěch, naše štěstí a tak dále. Ty tam jsou doby, kdy jste si vážili lidí, kteří dokázali přejít na druhou stranu. Dnes jsou to pro vás podivíni, protože nejsou dost akční, nejsou dost schopní, vidíte, jsou to tak trošku, no, to je věc doby a náhledu. Nebojte, nic to nemění na jejich důležitosti a práci. Jo, můžete. Toho, že to není jako projevení, jako v podobě toho vidí,
Nerozumím vaší otázce zcela, protože mluvíte o tom, že tedy to neprojevené a přemýšlení o tom, a že je to stav toho člověka, který se ptá, ale z jakého smyslu? To jsem nepochopil zcela dobře. Ano. A mluví ten pojem, nebo to slovo nic, nevím, jestli mě na to úplně sedí. Rozumím. Jestli na něj nejspíš jako projevený všechno, ale neprojevený všechno. V tom případě budete muset pochopit, že to nic je vším. Čili tak, to vnímáte správně. Je to o tom těžkém pochopení, že nemusí být nic hmotně a přesto to nic obsahuje všechno, co kdy bylo, je hmotné. To je těžko k pochopení. Právě proto jsem říkal, že to nedokážu pochopit ani já, pokud jsem tady s vámi na té přednášce. Čili to není tak, že ten člověk to může zažít a pak se vrátí a má úplné vědomí toho. Ne. Je to jinak. Prostě máte ve svém vnitřním světě tento zážitek, vy ho chápete, ale dostupně kterým jste člověkem. Ale ten zážitek je uvnitř. V tom je to jiné. Čili kdykoliv jdete v té jedné rovině, tak víte z té druhé roviny, nebo tušíte, a tím pádem vás to obohacuje. Je asi dlouhá cesta, jak to vysvětlit jinak. Když se podívám do všech myšlenek velkých lidí, kteří šli nějakou cestou, nakonec docházeli všichni ke stejnému výsledku. Vidíte? Teď co jiného je výrok filozofa, který tvrdí, že svět je svíčka v jeskyni, která hoří, a my ji pozorujeme zrcadlem a tomu odrazu říkáme realita. To je to též. Čili to, co pozorujete, jest ve své podstatě virtuální povahy. Představte si. Přestože je to pro vás tak nesmírně obtížné pochopit, přesto je to virtuální svět, myšlenkový svět, svět vibrací, energií. Myšlenka je energie, vibrace. Kolikrát se vám povídal o konstrukci hmoty? Vy ji vnímáte jako pevný útvar a je složena z ničeho, z prázdnoty. Ta baterie obsahuje ty atomy a ty atomy jsou prázdné a části těch atomů, z kterých se skládají, jsou také prázdné a části těch částí jsou rovněž prázdné. Můžete jít bez konce. Nakonec vám nezbyde v ruce nic, než obraz tvůrčí síly, která byla přetvořena a vyrobena do tvaru tohoto článku, ale která ve skutečnosti v té formě, kterou uvažujete, není. Proto je možné způsobit třeba, já nevím, průchod hmoty hmotou nebo materializaci. Ten článek by mohl zmizet, aby se mohl zase objevit. Ale proč bychom to dělali, vidíte? To není naším úkolem. Prostě nechme si v tomto jakoby tu cestu vývoje. Když jsem nastoupil na školu, tak jsem neočekával, že tím, že jsem do ní nastoupil, budu znát učivo dalších tříd, ale já jsem k tomu musel dojít, vidíte. A přesto to učivo už bylo, existovalo. Objektivně a zcela reálně. Jen nebylo mnou přijato, jen jsem se ho nenaučil. A tak je to i v těchto otázkách. Čili podle mého je pomocí, když někdo, kdo tam byl, se vrátí a řekne. Protože to pomáhá v nasměřování. Opatrném sice, protože musíme vždycky hledět, aby ta cesta byla naše, ale přesto je to pomoc. Já jsem za to nesmírně vděčný. Nebýt těch velikánů, na jejich ramenou stojím, tak do dneška řeším nějakou věc, která je hluboko a daleko a můžu jí řešit třeba 10 životů. Oni mě řekli, jak bych mohl, kdybych chtěl, čili jsem zbytečně neplýtval časem, což bylo důležité. Tak, kolik máme hodin? 54.
Tohle vám neodpovím zcela. Vibrace je síla, která způsobuje vazbu mezi protonem a elektronem, nebo je to projev této síly? Ne. Podle mého názoru je to ještě trošku jinak, protože vibrace je projev rezonančních dějů a tady máme tu rezonanci zase v jiném obraze. Souhlasil byste s Einsteinem, svět je nebezpečné místo k životu ne kvůli špatným lidem, ale kvůli těm, kteří proti ním nic nepodniknou. Já bych řekl, že každá ta strana má svoje místo, vidíte. Nebýt špatných lidí, tak nemusíte proti nikomu nic podnikat. Takže nějak tak. Čili bych to doplnil, že tedy obě dvě strany mají své místo v našich životech. Jen pro informaci. Ještě dotaz, já jich tady mám dost ještě, tak mi ho dejte. Děkuju. Jaký je váš názor na sloučení meditace a modlitby ve jménu, jménu probuzení kritického množství lidí pro očistný proces lidstva? No, mnohokrát jsem se vyjadřoval, a to poměrně negativně, k akcím, které se občas objevují, a to na celosvětovém měřítku. Pojďte všichni meditovat, zachráníme svět a tak dále. Odhledněme od toho, že se o meditaci ve skutečnosti nejedná, protože meditace něco jiného, než to si přečtete v nejbližším populárním časopise. Rizika, která tu vidím, jsou veliká v tom, že do té doby často nepraktikující a zcela nepřipravená masa lidí se otvírá společné rovině myšlenkových polí, které jiní můžou znamenitě ovládat. Řekl bych, že je to jinak. Podívejte, existuje třeba jakoby celkové vědomí života. Všude, všech, vždy, nejenom na téhle zemi. A to vědomí života nepotřebuje kampaně. A nepotřebuje vůli někoho, kdo bude vyjadřovat. Ale ono probíhá samostatně, samozřejmě, spojuje se samozřejmě. Vy nemusíte vědět, že vedle vás sedí bratr, ale je-li bratrem, pak se podpoříte. Bude-li vedle vás sedět destruktivní ničitel, tak k tomu nedojde. Řekl bych, že odpovědí je to, že meditace v duchovní univerzitě bytí, která tady už bude 20 let a která má svůj základ už před mnoha desítkami let, a tisíciletími, se k meditacím lidé připouštějí po velmi pečlivé přípravě. Tedy cože to chceme udělat, když ta příprava není? Co se týče kritického množství, to máte pravdu. Je to nějaké procento jakékoliv populace. Jedno, jestli jsou to hlemejiždi, nebo housy, nebo opičky, nebo lidi. To je přirozený řád světa. Je to jeden z přírodních zákonů vědomí. Do jisté doby všichni popírají, nevěří a tak dále, nedělají. Jestliže určitá část kterékoliv z populací dosáhne toho stavu, že přijímá myšlenku, pak se stane lavina. Ale bez ohledu na klad nebo zápor. Když německý nacionalista za druhé války šel s davem, no tak v čase, kdy se zapálila ta nacionální myšlenka v tom národě,
jen málo kdo odolal. A bylo to špatně, byla to negativní myšlenka. Byla to myšlenka oddělení, my jsme lepší než ti druzí, jsme něco extra. Vy chcete, aby na světě bylo dobře. Tak se zeptejte, proč je na světě zle? Je to proto, že jste se málo modlili a meditovali? No jistě ano, ale v jiném smyslu. Je to proto, mám pokračovat, je to tak jasné. Čili chci-li změnit svět, musím změnit sebe. Jestli chcete na něco meditovat a za něco se modlit, tak se modlete za sebe pro druhé a za druhé pro sebe. Aby našli cestu, aby zkvalitnili své vědomí, své bytí a potom bude i lepší svět. Já sám nemám rád inženýry jaksi společnosti, kteří linkují, jak to má být. Jeden chce, aby jsme byli krásně vymydlení, rozumíte? Jiný zase chce něco jiného. Další musí mít ty mantily, aby byl řádným člověkem. Ale to přece je o něčem jiném, nemyslíte? Nezdá se vám to trošku divné? Filozoficky divné, rozumíte? Jistě, že třeba si přát lepší svět a dobro ve světě. Ale trochu to připomíná tedy magii, kdy pomineme konstrukci toho světa, jeho ustrojení, jeho řád, a jakoby z druhé strany se snažíme tu věc, je to podobné, jako kdybyste chtěli cedníkem nabrat moře. To nejde. Jistě, že by člověk často chtěl, aby to bylo rychle, a pak musí v pokoře, stejně jako Bůh, čekat na změnu každého jednoho z nás a být tichý ve svém projevu, že nic jiného nezbývá. Pochopili jste tu odpověď? Čili ne nepřát si to dobré, ne jak si zahodit do koše každou modlitbu, jen ten cíl mi připadá trochu jako nahánění stáda. Rozumíte? Jako malinko manipulativní. Tedy vyjádření myšlenky, která není dokončena a která může tedy vykazovat i jistá rizika. Nikdy jsem se do podobných akcí nezapojil přímo, protože jsem je považoval za velmi jaksi destruktivní. Pojďme si všichni zahrát fotbal, přátelé. Co říkáte? No a dost bylo fajfra. Dneska se vám musím omluvit, protože mám mnoho dalších povinností, nechte to spadnout. A nejsem schopen už dál reagovat na vaše další osobní dotazy a tak. Teď už jenom bych se s vámi dovolil rozloučit. Prosím o Boží milost a pomoc, ať je s námi vždy a ať dostaneme to nejlepší, co máme, ať už jako jedinci nebo jako ten celek. Všechno to má smysl, je to duše osudu, na každém záleží. No. Čím víc meditujících, tím větší síla a tak dále. Ještě jednu větu. Aby jsme nedopadli jak na jednom duchovním programu, kterého jsem byl přizván, kdy mě nechtěli napřed skoro ani nechat vystoupit, ač mě tam pozvali, a kde jsme slyšeli věty jako pojďte, jdeme zničit to zlo, nebo jak to bylo, já už nevím, ale bylo to velmi křiklavé a velmi, velmi radikální, tak těchto rovin bych se v univerzitě nerad dožil.
Rád bych vás ještě pozval k působení, které je už tradičně vánočním časem s Meruňkou, ale nepotřebujete nic než vědomí toho působícího, takže pondělí, středa a sobota 21 hodin je působení a to až do Vánoc. Takže to je všechno. Hezký čas vám přeji. Naschledanou.